České justici hrozí, že bude muset opakovat všechny procesy s Radovanem Krejčířem. Ten v jeho Africké republice stáhl žádost o azyl, což podle jeho advokátů znamená, že už na něj nelze pohlížet jako na uprchlého. Zdejší soudy teď musí rozhodnout, jestli dosavadní verdikty zruší. A část právníků má za to, že je to pravděpodobné. Tak pojďte. Zatímco o tuto svou rezidenci v Jižní Africe už Krejčíř přišel, exekuci na černošickou vilu ještě může zastavit. Jeho advokáti namítají, že už nemá status uprchlého a české soudy nemohou jednat bez něho. Podal u příslušného orgánu Jihoafrické republiky zpět vzetí žádosti o udělení azylu. Podmínky provedení trestního řízení jako proti uprchlému nejsou dány. Krejčíř je nyní v Jižní Africe ve vězení, kde si odpikává 35-letý trest za pokus o vraždu a únos. Jenom 35? Pokud je přesně známo, kde je třeba výkonu trestu nebo ve vazbě, byť je to v zahraničí, tak už se nemůže vést řízení proti uprchlému. Soud tedy by měl povinnost, pokud by to Krejčíř požádal, doručit mu rozsudek. Krejčíř tak může požadovat opakování i všech už pravomocně skončených procesů. Jde o odsouzení v kauzách podvodu s akciemi teplárny Otrokovice, vytunelování společnosti Technology Leasing a půl miliardového daňového úniku v případu firmy M5. Za tyto případy dostal souhrnný trest 10,5 roku vězení. Může do 8 dnů od jejich doručení požádat o zrušení těch rozsudků, soud je, nemá jinou možnost, než mu vyhovět. Požadavek právníků, aby Krejčíř nebyl považovaný za uprchlého, má teď na stole Městský soud v Praze. Ten mu dal vloni souhrnný 15-letý trest za přípravu vraždy celníka a tunelování čepra. Své námitky tedy může použít před odvolacím soudem s případným odvoláním. V případě zrušení rozsudků by se z exekuce dostala i 4-patrová vila s bazénem a obřím akváriem pro žraloka, která míří do dražby. Exekutoři stanovili cenu vily, ze které Krejčíř před 11 lety uprchl, na zhruba 100 milionů korun. Na konci listopadu ji chtějí zájemcům nabízet za vyvolávací cenu 65 milionů. Případné zrušení rozsudku ale automaticky neznamená, že by se nemovitost vrátila Krejčířově rodině. Soud by ji zablokoval do doby, než se znovu rozhodne. Jiří Hynek, Česká televize.